Ahoj, Týnko. Stále je tam ještě miminko vevnitř. Ještě je furt vevnitř a vůbec se jako nechystá furt ven. Ale chystá. Chystám, jo, dostaneme ven, neboj. Jsou kolem tebe nějak cí lidé? Jo, je jich tady poměrně dost, já parkuju u Lidlu. Ten košík budeme potřebovat, tak uvidíme. Takže, Týnko, uvolni se. Ano. Mám tady čtyři základní věci, jak vyvolat porod, mělo by se nám to povést. Za prvé, dobře. Musíš být aktivní, což teď nemůžeme udělat, takže to dáme muzikou nějakou. No a zvedni ruce nad hlavu. Ano, pak jsem tady. Jde je dolů. Ano. Teď roztoč hlavu. To je jak na nějakých Spartakiádě. No, jo. Teď si prosím tě stání okýnko. Ano, já mám otevřený dveře. No super, tak vystrč ruku nad auto, jako víš, zven, takhle dej ven. Ano, ano. A zpívej. A když se pod... Jo, to už bylo, tak nic. Druhá rada. Rozhýbejte své hormony. Dopřejte si trošku něžného sexu, to dělat nemůžem, je ráno, že dopoledne. Tak si jenom představuj. Dobře. Zavři oči. Manžel v práci, tak budu na něj myslet. Tak si ho představ, jak přichází z koupelny. Ano. Omotaný ručníkem. Ta chlupatá hruď a svaly. Ano. Rozpuštěné vlasy. Má vlasy? No, dneška, takže moc jich nemá. Tak rozpuštěný jako ježek. Vždy, ale... Dobře, tak to máme dvojku. Ano. Krásná představa, ale tak když tak propraktikujeme večer ještě. Pojďme přejít na trojku. Jsou kolem tebe lidé, ano? Ano, nějaký tady chodí, ano. No ale potřebujeme rodit. Dopřej svým bradavkám masáž. Tady to je, to lékaři doporučí, protože masáž, když půjdeš stimulovat dvorce, máš dvorec? Máte nějaký dvorce doma? Nějaký tam máme, no. No, a když je budeš masírovat, tak to vyplaví hormon, který se jmenuje oxytocin. A správnou masáž... Ano. A už si začala, slyším. Ježišmarja. Ho, no. Co? Co? Už? Zabralo to? Ale furt nic, člověče. Máš tam ještě nějaký trik? Mám ještě poslední, ale já nevím, jestli mají v rodině rybáře, nebo jestli... Máte rybník? Rybník nemáme, ale mojí ségry, přítel je vášnivý rybář. No super. Tak mohla bych zkusit s tím. Prosím tě, spoj se s tím, tady je totiž pátá rada. Masírujte hráz. Tak... Roman, Míša, Tomáš. Od 6 do 10. Raní Kiss.